Research to Mac. Holy beats. All day, nigga. Tak čo, jak sa ti páči náš nový The Mac Market? No tak myslím, že to vypadá dosť dobře. Jako myslím, že je to trošku menší bez toho druhého patra než tamhle, ale to mě líbí jako víc. Ešte to vyriešime časom, nic sa neboj. A bol si teda aj predtým, aj úplne v promo markete, ak tam bol ešte ten zelený kobra? Ešte nahože, keď to bolo? Jo, som nevidel to. Okay. A čo si vyhral dnes? Jo, som vyhral ten skateboard a triko. Hodí sa ti? Jo. Yeah. OK. Tak dobré, díky. Jsem zrovna, když jsem tady jsem hrozně nervózní, protože jsem jako opravdu nečekal nic jako vyhrát. Hej, jsi prostě vítěz, moc ti gratulujeme. A... Takže když jsem šel tady, zrovna jsem chtěl tohle triko, jo. Fakt? Jo, fakt. Tak to je super, kámo. Tak to je bomba. Tak to jsem moc rád, že jsi vyhrál a ještě raz ti gratulujeme a maj se pěkně. Čau, tak jak sa ti páči nový The Mac Market? Jo, dobrý, sice je to trochu menší, ale je to dobrý. A čo si dneska vyhral? Supreme triko, Bubblegum. Hey, budeš ho nosiť? Je to tvoja size vôbec? Nepozeral si? Sice není, ale je to dobrý. Budeš troška oversize, ne? Ale je v pohode. Alebo tradeš za niečo? Ale to je v pohode, myslím. OK. Čakal si, že vyhráš? Doufal som v to, ale nečakal. Niečo iné, alebo... Public Enemy. Bolo mi to jedno, více menej. Cokoliv. Okay. Tak dobre, tak gratulujeme a díky, že si sa dnesko zastavil. Tak čo, jak sa ti páči v novom markete? Hele, pěkný, teda minule som nebyl, ale jo, hezký to máte. Teraz si prvýkrát, hej? Jo. Okay. A si došiel dneska niečo kúpiť, alebo čo to máš? Kúpil som mikinu Under Native modrou. Yes. Mám ju ukázať. To wave, jasné. Jo. Poflexiť. Gotta do that wave, you know? Dobrá, dosť dobrá, čo? Sa v Under Native troška posnažili, čo hovoríš? Ne, fakt super, ako hezká, ako za litrána, proč ne? OK, a koľko si kúpil liskov do Tomboli? Jeden. Fakt? Jeden. A taký to win? Chcel si túto vecičku? Jo, přesně, tohle je jediná vec, ktorú som chtěl. Tady kámoši si koupili asi 25 lísků a zatím nic, ja som si koupil jeden. Budu hrozně pičovať. No dobré, super, díky, že si došiel. Čau. Čau, tak čo si vyhral? Tak vyhrál jsem tady Gucci Mane tíčko. Jo, takovou sračku, daj, vyhodíme to. Ale nikomu dej, on to možná tady někdo bude chtít. Kámo, to se nikdo nechce takovouhle píčovinu, ne? ne, kámo, gratulujeme. A čo si ještě koupil dneska? Ještě jsem vyhrál váš merch. Ještě si ty jsi vyhrál dvakrát? Vyhrál jsem dvakrát dneska. Ty máš jaké? A koliko jsi koupil lístků? Koupil jsem si 10 lístků. Dobrá investice. Takže docela dobrý. Myslím si, že se to dneska docela vyplatilo. Okay, budeš to tričko nosit alebo tradovat? Hele, je to 2XL, takže spíš to asi vytradu nebo selnu, no. Uvidím. OK. Tak díky, že jsi došel a užívaj. Tak máme tady dalšího vítěze, tentokrát to je tady pan Mára, pane Space Stonere, tak co jste vyhrál? Ty vole, 666, to je tričko nějaký pěkný. 999. Aha. Kamo, to je 333. 999. budeš to používat na pláž, alebo si budeš utírat vajca do toho? Vajca. Dneska vajca a... Pak to žalud. Deadstock. Deadstock jenom se žaludem. OK, gratulujem ti. Ty vole, jo? Takže já jsem fakt vyhrál, bráško. Co to řekneš? Díky moc všetkým, čo sa zúčastnili, čo sa zastavili. Ja som taký rozsvítený, úplne tu plačem z toho a Forgen, ukonči tento vlog. Hele, lidi, máme za sebou losování hlavní tomboly, ty vole, bylo tam toho mrtě moc. Ve finále vyhrál týpek,
který prostě si koupil 1 500 000 prostě lístků do tombolu a nakonec teda tu první cenu vyhrál, což je nevím jestli dobře nebo špatně, protože lítají tady malinký vosičky a hlavně týpek to chce prodat ty boty, takže špatný. Se vás rozlučit, ne to hovorit svůj životní příběh. Díky moc, mějte se pěkně, užívejte ty vole.